Krásné ráno z Bali, zdraví vás Pěva z účetního portálu. Jsme stále v nádherném hotelu Blue Karma, kde se nám líbí, je to tady blízko džungle. A já mám tu čest představit vám dalšího účastníka našeho kurzu účetnictví, paní Líbu Riesnerovou, daňovou poradkyni, která to dělá vlastně stejně dlouho jako já, takže jsme takové kolegyně, byť jsme se navzájem neznali, a já jsem moc ráda, že je tady. A zeptám se, Líbo, co tě vlastně přitáhlo na Bali? No, koupila jsem si předplatný účetního portálu a tak jsem tam brouzdala a najednou jsme tam vyskočila ty na Madejře a říkala si, jak je tu báječně a kromě jiného, že připravuješ akci s účetnictvím na Bali. Tak jsem si řekla, tam jedu. Tak to je krásný, to je krásný. No a jestli tomu dobře rozumím, tak asi jako mnoho ostatních si neznala tu skupinu, takže co ta skupina tady? Tebe, o tvojí existenci jsem věděla samozřejmě a jinak to byla sázka do loterie, jak se tady sejdem a vyšla naprosto. Naprosto, to je úžasný. Takže nám jakoby to funguje, takový ten zákon přitažlivosti, že se stejně přitáhne skupina, který jsou podobně naladěný. A je fajn, pro mě je to aspoň fajn, že to není jednogenerační záležitost, ano? Že jsme tady v celém, abych tak řekla, věkovém spektru. Ano, máme tady opravdu mladé účastníky a máme tady vlastně i nás z té generace, která už to dělá vlastně 25 roku. Ano, 25, minimálně, no. Že? Takže to mám samozřejmě jakoby velikou radost, že to takhle vnímáš taky jakoby pozitivně. No a kdyby si teda takhle jako měla přenést k nám do Česka, našim uživatelům účetního portálu, z čeho jsi tady vlastně nejvíc nadšená? No, samozřejmě na Bali a v této části světa jsem nikdy nebyla, takže z toho ostrova, z ty nádherné tropické přírody. Ale fascinující na tom je, jako to, co jako se učíme, to je prýma a musím říct, i po těch mnoha letech praxe, pro mě užitečný, protože přece jenom člověk občas zajede do nějakých rutinních operací určitě. A je dobrý si to čas od času obnovit, co taky existuje jinýho. Kde jsem to si přetrhla myšlenku. to vůbec nevadí. Vlastně ty jsi chtěla říct, co se ti tady jako nejvíc líbí na tom Bali, takže to vzdělávání kromě ty, říkám, nádherný přírody, to, že se tady dozvím spoustu zajímavých věcí, poznám lidi, musím přiznat, i z daní, protože jsou tady dva účastníci, kteří se připravují na zkoušku a neustále tím žijou. Neustále jsou na tématu zkoušky daňových poradců. Takže to, co jsou ty novely poslední, se dozvídám v podstatě od nich, z toho těch rozhovorů. Ale jinak je to prostě ten, abych tak řekla, duch toho zdejšího pobytu, že je tu, uděláme spoustu práce, je tu krásně, je tu legrace. Ano, je tu krásně, je tu legrace. A navíc jako v podstatě pořád se to točí buď kolem té práce, nebo kolem nějakého toho osobního rozvoje, co jsme kdo zažili, prožili. Osobního rozvoje. A nebo si povídáme o tom účetnictví, že? Účetnictví, osobní rozvoj a to, co je neméně důležitý, jak pracovat s klienty. Jak pracovat s klienty. A to si právě myslím, že zajde hezky potkalo, protože my jako, troufnu si říct, ta věkově zralejší generace, abych to řekla, kulantně, tak vlastně máme určitě co předávat věkově teda té mladší generaci. Na tohle téma zcela bezpečně. No a z toho účetnictví bylo tedy něco, co jako tě překvapilo? Ty jsi vlastně takhle trošku říkala, že jedeš, když to dělá díl, tak vlastně jede jakoby v těch zajetých kolejích, takže bylo něco, co by bylo třeba k zamýšlení, nebo třeba ke změně, nebo něco takové, jakoby se tam našlo? No, našlo. Našlo, odpis, ano. Tak to je krásný. Jenom jako trošku prozradím, že samozřejmě se budeme taky ještě učit. Dneska jsem si jasně řekla, že bude i závěrečný test, tak byl původně namyšlený, takže nebudeme nějak spouzávat z plánu. No a ještě možná bych se zeptala takhle třeba z toho osobního rozvoje, protože já jsem si dala předsevzetí, že tady vlastně bude i něco z toho osobního rozvoje. Taky tě to nějakým způsobem zaujalo? Mně připadalo, že ano, že vlastně... Zaujalo prostě... I když jsem občas měla pocit, že se nemůžu až tak moc novýho dozvědět, tak prostě vždycky tam cinklo něco, co vyvolalo nějakou otázku a zamyšlení. To samozřejmě, prostě to, jak už jsme o tom mluvili,
pořád je to na jedno téma, jenom jinak ta pravda interpretovaná. Ano, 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 že ono, ať je to od kohokoliv, jedno, si to říká Renata Angelo, Roger Hamilton, Peter Urban, prostě já jsem všude možně to nabrala, tak vlastně to mám, jako, dalo by se říct, takový ten jeden společný zdroj. A ano. Myslím si, že to téma k tomu zdroji vlastně, který se dají otevírat ta témata, to jakoby nekonečně mnoho toho, jo, i když je to z toho jistě, jednoho. Jak to kdo uchopí je to taky pro koho stravitelnější a přijatelnější, ale pořád je to o jednom. Mně se včera vlastně jakoby ptali u nás doma, jestli jsou tady ty moji účastníci spokojení, takže já myslím, že a jsem za to moc ráda, že na Líbě vidíte, že spokojená jakoby je. No a to je samozřejmě pro mě velká radost, protože i ty si dala mému snu křídla, když jsem si něco takového vymyslela, že pojedeme s účetními na Bali. A máš ještě něco, co by si třeba chtěla říct, ať té zralejší generaci nebo té mladší generaci, protože my i na tom účetním portále vlastně to máme takové jakoby namíchané takové nějaké. No. Tvoje životní moudro. Životní moudro, no, tak abych to nepřeháněl. Ne, prostě tady si člověk si potvrdí to, že udržet se mladý a svěží, to chce neustále se něco nového dozvídat a něco nového studovat a taky mít kolem sebe mladý, duchem mladý lidi. Ano, ano, nestratit vlastně takovou jakoby ten životní elán a tu jiskru, která vlastně v nás všech je a někdy v těch okolnostech toho života jako sami připustíme, že ona se tak jako trošku zadupe, že jo? Je potřeba tak to kolem toho odmetat, aby zase zažila. Protože já jsem přesvědčena o tom, že každý z nás ji máme někde uvnitř. Takže já moc děkuji Líbě za to, že s vámi pozdílela o tom, jak se tady máme na Bali a těšíme se už na vás trošku domů, ale těšíme se i na ten náš pobyt, který nás tady ještě máme ještě týden čeká před sebou, takže si ho nepochybně užijem. Takže se mějte krásně, naviděnou, naslyšenou.